Madhouse Party Nymburk. Radio Kiss Delta tě zve na 9. pokračování úspěšné klubové akce. Madhouse Party Nymburk. Pátek 11. května. Zimní stadion Nymburk. Duchovní otec této party DJ Puldis a nabitý line-up večera. DJ Štěpo a dalších 6 skvělých DJů. Dvakrát stage. Zvuk 12 kW. Světelná show. Madhouse Party. Pátek 11. května. Zimní stadion Nymburk. Sleduj Facebook nebo web madhouse-party.cz.